Ale to zase na břečce. A čím to je? Globální oteplování. Na první pokus budeme potřebovat 4 multimetry, 4 krabice, 2 se světlým dnem a 2 s tmavým. Skleněnou desku velkou, aby překrývala 2 krabice a silnou lampu. Na dno všech krabic vložíme konce multimetrů, tak, aby se dotýkaly povrchu. Dvě krabice s rozdílnými povrchy přikryjeme skleněnou deskou. Nad krabicemi rozsvítíme lampu a počkáme. Jak si všimneme, černé povrchy jsou více zahřáté než bílé. Na druhý pokus potřebujeme 3 balónky, ocet, jedlou sodu, pumpičku a dobrý dech. Já budu foukat pusou, Dominik balónek nafoukne pumpičkou a Matěj chemickou reakcí octa a jedlé sody. Až nafoukneme balónky, tak oxid uhličitý převedeme pomocí brček do baněk, které uzavřeme. Zahřejeme lampou a vidíme, že oxid uhličitý vytvořen chemickou reakcí má největší teplotu.